Ahoj lidi, tady je Ilja a v dnešním prvním díle mého pravidelného vlogu Drumcast se podíváme na to, jak jsem začal hrát na bicí. Rodil jsem se v Moskvě před 35 lety a po přestěhování v roce 96 s rodiči do Prahy jsem se začal trošku zajímat o hudební svět jako takový a již tehdy mě kapela, která se říkala Dream Theater. Já jsem tehdy věděl o ní málo, ale věděl jsem už tehdy, že v ní hraje osoba, která mě strašně zaujala. A to byl samozřejmě Mike Portnoy. Než jsem začal hrát vlastně na bicí, tak mě rodiče v 8 letech, to znamená nějaké druhé třídě, přihlásili na různé kroužky a z těch byly i ty hudební, protože ty většinou děti bavily nejvíc. Jeden kroužek to byl sbor Puere Gaudentes chlapecký a potom několik učitelů na klavír. Bohužel ani ve sboru, ani na klavíře jsem dlouho nevydržel, protože jsem prostě nebyl nějakým způsobem fascinovaný a nebavilo mě to. Já, jelikož jsem vždycky byl takové rebelové dítě, tak jsem prostě se rozhodl, že chci být někým jiným. A pořád jsem v hlavě měl bubeníka. No a jak vlastně začalo moje hraní na bicí? Řeknu teda zatím v uvozovkách. Hraní na bicí začalo tehdy, když jsem vlastně si říkal, chci mít bicí soupravu. Mamka samozřejmě s tátou nebyli úplně z toho nadšený, hlavně bydleli jsme v paneláku, takže v Praze v paneláku bicí souprava je nemožné řešení. Elektronické bicí tehdy nebyly k dispozici a ještě k tomu stály velké peníze a těch jsme neměli dostatek, takže jsem se rozhodl, že nevadí, musím si svoji sestavu sestavit sám. No a tak podle nějakých fotek, podle nějakých obrázků jsem postavil na zemi u sebe v pokoji takzvanou bicí soupravu, složenou vlastně z jednoho virblu, který jsem vytvořil z krabičky na hodinky, takové té železné hliníkové. Přechody jsem měl z kýblů a kotel také z kýblů z nějakého většího a kopák, takové ty velké kýble na špinavé prádlo. Bohužel právě hodněkrát se stávalo, že jsem ty kýble rozbil. Na začátku jsem to mamince neříkal a bavilo mě potom, když třeba šla mít podlahy, tak jí všechno vyletělo ven. Párkrát to prošlo, pak samozřejmě mě dali za racha a už jsem v tom pokračovat nemohl. Potom jsem se rozhodl, že vlastně nejlepší bude, když půjdu a najdu učitele, který mě vlastně naučí hrát, naučí mě nějaké základy, naučí mě rytmy. Prostě chtěl jsem hrát. Mamka řekla, že prostě proč ne, mám si najít nějakého učitele. Tehdy to nebylo úplně tak jednoduché, jak v dnešní době, když se zadáte na Facebook nějaké skupiny a tam si vyhledáte prostě učitele. A teďka jsem vlastně měl možnost hledat v nějakých hudebních obchodech, hudebninách. No a tak jsem vlastně v Praze na Jungmannově náměstí byl kdysi, možná tam je taky teď, obchod Yama Music a v tom obchodě vlastně tehdy prodával bicí nástroje spolu s piány basista kapely Bublifuk, v které tehdy hrál Jirka Kanajlo, můj vlastně první a ten možná nejdůležitější učitel, který mě učil. Jirka měl doma elektrické bicí a potom ve zkušebně později i akustické, ale hráli jsme na elektrické bicí, cvičili jsme takové ty základy, naučil mě dechání, sedění na židličce, správné držení těla, paliček, jaký jsou rozdíly, proč držíme paličky tak jako tak, gravitace, takové ty základy. Potom samozřejmě jsme začali hrát nějaké paradidly, nějaké údery, začali jsme číst z not, hrát vlastně etídy od Veselého, kdo hraje na bicí, tak je určitě bude znát. Taky jsme začali dvojšlapku. Jsme použili poprvé na motivy od Dream Theater. Tato kapela vlastně hraje takový progresivní metal, dneska už opravdu hrajou stadionové show. Je to velmi složitá hudba, ale i přesto mají obrovskou fanouškovskou základnu a proto si myslím, že tímto jsou vlastně originální. Každé album je různorodé. Co se týče vlastně mého začátku koncertování a mého vůbec začátku hraní na akustickou soupravu, tak to začalo vlastně ve zkušebně někdy kolem roku 2013 a tam jsem narazil na svoji tehdy první kapelu, která se mi říkala Presage a první koncert uskutečnil dne 15. prosince 2005 v klubu Prosek, který bohužel dneska už neexistuje, ale tehdy ten klub byl opravdu
plný lidí, protože já jsem samozřejmě pozval ne jen celou svou rodinu, pozval jsem i celou střední školu a v té době nebyl každý druhý muzikant ve třídě, takže na ten jeden koncert a ten celý ročník vlastně dorazil. Mnozí z nich již nikdy nedorazili, ale nevadí. To kouzlo vlastně toho prvního koncertu to mělo. Já jsem si samozřejmě tehdy už od učitele půjčil jeho bicí soupravu, kterou mi za nějakou dobu potom vlastně prodal. A ještě jsem si půjčil nějaké činely, spousta stojanů, hlavně ať to vypadalo prostě velce, ale používal jsem z toho strašně málo, což mi v tu chvíli vlastně nevadí. No a od té doby vlastně jsem měl po celém světě vlastně odehráno přes 1000 koncertů, jestli se nepletu, tak teď to bylo přesně 1018 na mém vlastně skoro 18. výročí vlastně hraní na pódiu a vlastně projel jsem i 18 zemí světa, většina teda s kapelou Velikorus a v průběhu vlastně těch let jsem měl velmi zajímavé zkušenosti, velmi hezké i těžké situace, které jsem musel zvládnout a někdy i ne úplně zvládl, ale o tom třeba v jiném videu. Pokud se vám toto video líbilo, budu rád za každý odběr like. Já vám děkuji za sledování a mějte se hezky a